Dobrý den, tak jsme se dočkali. Vláda nás dnes oficiálně pozvala na pivo. Ode dneška jsou otevřené zahrádky. No a začíná také první díl našeho pořadu Pojďte na pivo. Pozvání přijal nejslavnější hrající hokejista spod Krušnohoří, Viktor Hýbl. Viktore, ahoj. Ahoj. Já tě zdravím ve vysílání. Čau. Předpokládám, že pozváním na pivo si nepohodl. Máš rád pivo? Nemusel si dlouho připomínat. Je to o tobě známo. Ty jsi asi hodně užil pivo, když byla koronavirová přestávka. Vy jste netrénovali? No právě, že moc ne. Já radši zase udělám nějaký sport nebo někam se jdem projít. Ať tam je vždycky nějaká přestávka, stavíme se, nebo jaký cíl, stavíme se někde na pivko a vlastně to dlouhou dobu nešlo. A doma úplně mi to nechutná samotnému. Až když vlastně pustili nějaký kola, tak jsme vždycky s holkama vyjeli aspoň na druhák. A tam bylo okýnko, takže tam jsme si aspoň mohli jedno dát vždycky v kilímku. A... Mimochodem, jak jsi se bavil, když jsi se učil s holkama? Dobrý, tak já měl na starosti první stupeň matiku, ještě jsem tak takže jsi prošel. S pomocí Google ještě dál. Takže. Ty jsi jeden z mála fotbalistů, nebo z mála sportovců, který dohrál sezónu, že jo? Vy jste vlastně, i kdyby nepřišla koronavirová krize, tak vy byste měli po sezóně. Takže pro tebe se z tohohle ohledu moc neměnilo. My jsme pak říkali jako trošku s nadsázkou samozřejmě, protože ta sezóna nebyla moc úspěšná, ale... Ten poslední zápas, takovej ten, jsme si nejvíc užili asi. No, že... Takhle, vy hokejisti říkáte, že je nejdůležitější vyhrát poslední zápas sezony. Vám se to povedlo i díky tvému přispění. Byl to zápas, ve kterém Litvínovu velmi reálně hrozil sestup o příčku níž. Dokážeš si představit, co by se stalo, kdyby se to stalo? Vůbec nevím, nedokázal jsem, už před tím zápasem se mě na to ptali a... Vůbec jsem si nedovedl představit, že by k tomu došlo, takže bál jsem se si to i připustit. A... Nebylo to na tobě vidět. Ty jsi v tom zápase podal skvělý výkon, dal si dva góly, byl si jedním z těch klíčových hráčů, až se začaly šířit hlasy, že jsi pro litvínovskou historii skoro stejně důležitý jako Ivan Hlinka. Tak tady to srovnání asi nejde furt, ale člověk možná, jak má zkušenosti, tak se z toho nepodělal. Jsem rád, že jsem přispěl nějakým gólem a že jsme to zvládli aspoň ten konec. Já jsem občasným divákem v Litvínově a vždycky, když je nějaký klíčový zápas, tak jedu se podívat. Viděl jsem ten zápas s Kladnem, byl jsem také rok předtím nebo dva na tom barážovém utkání doma s Jihlavou. Taky bylo jedno z nejdůležitějších. Nakolik vám pomáhá ten starý zimák v Litvínově? Protože je to svým způsobem unikum, že? Vyhrajete na několik výjimek. Ale je potřeba říct, že ten stadion má nějaký genius loci. Já když to srovnám s těma novýma arenama, tak právě tady v těch chvílích, i když já nevím, lidi jsou naštvaný, sezóna špatná, nedařilo se, tak většinou vždycky ještě tady ty poslední, nebo tady ty důležitý zápasy, teď to byl poslední předtím s tou Jihlavou, tak nějakým způsobem vždycky se to, i to město vlastně ty lidi, se semknou a ještě vyždímou vlastně takový to poslední a nám to strašně vždycky moc pomůže. Tenkrát s tou Jihlavou taky vlastně se spustil celý zimák vlastně a to nás tak nakoplo, že jsme to otočili a díky tomu si myslím, jsme se zachránili. Mně přijde, teď mi napadá, ty jsi takový jako genius těch starých hal, že jo? Zářil jsi tady v Chomutově na starém zimáku, v extralize si zažil angažmá na Slávii, to byl stařičký Eden, v Budějovicích tehdy taky ještě nebyla nová hala a teď tady v Litvínově. V Budějovicích už jo, tam už byla, jsem zažil novou. Tam se ti nelíbilo, proto ale, si odešel pryč. To ne, tak tam jsme se doma, tam jsme taky chtěli zůstat, ale je to možné i tak ono tím, že ty hráči už jsou mladší zase, tak ty už začínali v těch nových, ale jo, má to své kouzlo zase, ten hukot, ta atmosféra tam je trošku jiná než v těch nových halách. To asi úplně nejde udělat. No. Já když jsem chodil tady v Chomutově na tebe, ještě na první hokejovou ligu, hrál si v Lajně Jira Boušek Hýbl. Ty jsi hrál křídlo? Jo, já jsem začínal jako levý křídlo. No. Golmani a levý křídla mají určitý privilegia. Jo, bylo to tak. Kdo rozhodl, že budeš ideální střední útočník? Já myslím, že se to zlomilo na Slávii, že Růža mě pak zkoušel na centra. Že? Člověk byl takový šikovnej, levasa, jak říkáš, byli tenkrát spíš bránící a to, tak
tak mě tenkrát zkusil a pak už jsem tam tak nějak zůstal. No. Tak ty jsi samozřejmě do extraligy nakoukl v Litvínově, pak přišla angažma na Slavii v Budějovicích a pak znovu Litvínov. Stalo se, že Chomutov se stal také extraligovým městem. Teď mi řekni, měl ty si někdy opravdu reálnou nabídku z Chomutova, aby si sem šel? U nás v hospodě se říká, že jo. Bavili jsme se asi dvakrát vlastně, tenkrát jsem se vracel z Budějovic už. Ale to byla první liga, to ještě i v tom věku se mi nechtělo, takže to jsem s díky odmítl a pak jsme se bavili ještě jednou. Tuším, sezóna to byla před titulem, co jsme udělali s Litvínovem. Mm. Tak jsme se bavili tak nějak jako reálně docela, ale prostě neměl jsem z toho dobrý pocit furt tady z toho vedení a rozhodl jsem se zůstat v Litvínově. To jsem jim i na rovinu vlastně tenkrát říkal, že... Dávali ti hodně peněz? Lákali tě na peníze? Na peníze ani ne, bych řekl. Jako, ty se pohybovali stejně jako v Litvínově, takže... Ty jsi prožil v Litvínově celou kariéru, teď si prodloužil smlouvu. Opravdu bylo reálný, že skončíš? Jako... V médiích to teďko bylo prezentované, vlastně, že jsi se rozhodoval a na poslední chvíli jste se teda dohodli. Změnilo se vedení vlastně v Litvínově, přišel nový sportovní manažer, který to měl na starosti, takže spíš jsem nevěděl, jakou budou chtít cestou, nebo jestli budou mít zájem ještě, abych já hrál v Litvínově, takže tam spíš jsem čekal jenom, jak se vyjádří oni, ale já mám chuť ještě hrát a hlavně v Litvínově teda teďka pokračovat. A když bychom se nedohodli v Litvínově, bych chtěl prostě hrát někde jinde, ale ještě jsem si chtěl jako zahrát. Ty jsi měl spoustu dalších nabídek, prozrať který. Spoustu... Teď můžeš už je po 1. květnu, tak jedem. Spoustu jsem neměl, ale ptali se jako, tak oni všichni věděli, nebo já nevím, co jsem se tak nějak bavil, jenom spíš okolo, že asi budu pokračovat v Litvínově a pak, když se doslechli, jako, že ještě nemám podepsáno, že teprve se bude jednat, tak se ptali, jako, když bych se nedohl v Litvínově, jestli bych měl zájem ještě... Jako, a byli tam i Budějovice? Ne, z Budějovice jsem nebyl zatím v kontaktu. Já jsem potřeboval nějak dostat, kam si měl jít. Jo, takhle, abych to neto. Ne. Nechceš. Hrajou roli v tvým věku ještě finance? Moc ne. A hráli vůbec v tom rozhodování někdy historicky roli prachy? Takhle člověk na to vždycky taky kouká, ale nebylo to vždycky nebylo to na prvním místě, nebo takový to jediný. Zase, že bych někde dostal o něco víc peněz nebo víc peněz a... Šel bych jenom za penězma. Vždycky jsem tak nějak se rozuměl, aby mi to dávalo smysl i hokejově, i prostě to. Takhle ono, asi kdyby si šel po penězích, tak si možná hrál někde nějakou nižší soutěž v Německu. Ale ty autem trefíš jenom do Litvínova, ne? To tak nějak poslepu, jo. Kdyby si náhodou, kdyby ti zavřeli oči, kam bys dojel? No já myslím, že úplně pojedu na zimák, protože jako kolikrát si uvědomím vždycky až za chemičkou, že jsem tam, jako, že jsem tu cestu už projel. Člověk má v hlavě kor teďko, jak jsme řešili nějaký hokej teďko, vlastně tu milou špatnou sezónu, tak člověk přemýšlí úplně na něčím jiným a najednou zjistí, že stojí před zimákem. Jako. Víš, co by mě zajímalo? Já když jdu u nás na vesnici do hospody, jdeme na pivo, tak je tam spoustu zarytých jako fanoušků chomutovského hokeje. A pro ty je všechno černožlutý, tedy litvínovský. Vlastně hrozně špatný. Je tam veliká nenávist. Někteří jsou opravdu až nenávistní. Setkal ty jsi se s tím někdy, protože máš obrovskou osobnost, jsi charismatický, něco si dokázal. I tobě dávají lidi sežrat, že vidlíš v Chomutově a hraješ za Litvínov. Já spíš myslím, že tady to dávají ty lidi za zády spíš. No. Ty, co to takhle s kterýma se znám. Takhle mě to říkají normálně do očí. No. Tak je to spíš formou takového pošťuchování a nějaký takový narážky, ale většinou, já nevím, co chodíme vlastně s dětma, chodíme na hřiště, na pivo tam, tak tam vlastně jsou většinou piráti zase nebo byli a sedíme spolu normálně, v pohodě, děti se kamarádi, takže tam jsme žádný problém nikdy neměli, fakt až na nějaký takovýhle jenom... Takže po nějakým 7., 8. pivu už se něco někdy objeví. No, občas tam jako se zvýší hlas potom už po 8., ale ne, jako v pohodě, říkám, tam vůbec se to neřešilo. Ale byly odírky aut, takový dřív taky jsem zažil. No. Dostával jsi takhle osadovku? Teď mi řekni, ta současná situace Pirátů není vůbec dobrá. Dokonce bych řekl, že je hodně špatná. Sleduješ to nějak a trápí tě to?
Určitě jako v hokeji v Chomutově i tím, že ty lidi znám vlastně, co se tam kolem toče a kamarádíme s těma, co tam mají zase děti teďko, takže určitě mi to není lhostejný a takhle já říkám, moc to nevidím úplně až dopodrobná, ale co jsem slyšel, tak to nevypadá dobře a doufám, že to nějakým způsobem zachrání hlavně tu mládež a že hokej tady bude dál. To bych si samozřejmě přál i já. Dnešní Pojďte na pivo s Viktorem Hýblem pomalu, ale jistě končí. Ale pokud se podíváte, tak my v tuhle chvíli ještě nemáme dopito. To znamená, Viktore, že budeme muset pokračovat a budeme pokračovat příště. Bereš pozvání? No, bál jsem se toho, ale že to seš ty. Tak... No, já jsem tě nenechal ještě, aby se za ní napil. Tak tě musím pozvat ještě jednou. Tak jo, děkujeme a loučíme se pro dnešní den a znovu v dalším díle Viktor Hýbl. Ahoj. Děkuji. Ciao.